Danke. Tak a jdeme na to. Tak bylo odstartováno Buggy 1600 v finále. Nadlečík má 147. Tak se propadl dozadu. Nadlečík je dotahuje, ale už toho moc stejně nezvládne tam. Vibeler ještě útočí na Timu Pellera. To vypadá, že jdou jako na vycházku poslušně s sebou. Vibeler jde před Pellera. Vibeler tam je. Jo. Takže vítězí Steven Laubach. Takže máme za sebou finále Buggy 1600.